Tak, hezké odpoledne. Vítejte na dnešním vzdělávacím okénku, které se bude věnovat Blazoru a validaci formulářů. Mám pro vás připraveno mnoho takových malinkých demíček, která sama o sobě jsou relativně jednoduchá, ale myslím, že nebude úplně jednoduchý je pro nás následovat, protože vždycky se v tom to demíčko od toho předchozího v něčem něco málo liší a budeme se v tom muset trošku zorientovávat. Naším cílem dneska je povědět si vlastně, jak v Blazoru standardními prostředky validovat formulář. Jak vlastně tu validaci zapsat, jak ji zobrazit, jak ji třeba lokalizovat. Jak v kódu identifikovat, zda formulář je nebo není validní. A v té druhé části si ukážeme, jak ten vestavěný validační mechanismus z takový jako jednoduchý standardní rozšířit, vlastně jaký je to jádro, na kterým je to celý postavený a k čemu se to může hodit. No, takovým praktickým scénáři. Tak pojďme rovnou na to. Pojďme rovnou na nějaké ukázky. A já jsem si tady pro vás připravil taková demíčka. Vlastně kde budeme mít úplně triviální formulářík, teď ho za chvilku budeme občas lehce komplikovat, ale opravdu jenom lehce, kde chceme něco zvalidovat a v tomhle případě v podstatě budeme chtít jenom zvalidovat, že ten vyplněný text je zadán, nebo že je zadán text, že je vyplněn tady do toho políčka a budeme chtít zobrazit nějakou validaci, když vyplněn nebude a na tom si ukážeme vlastně ten mechanismus, jak to funguje. Že tohle to první demíčko, který vidíme, tak jenom jako říká, jak se ten formulář, jak se ten formulář staví a co vlastně obsahuje, co se nám bude tady opakovat v těch dalších demech s drobnýma variacema. A budeme do toho vzoru vlastně doplňovat tu validaci. Takže vlastně takový nosný prvek, který mít musíme, pokud chceme využít tu validaci v Blazoru, a prvek, který potřebujeme, je edit form. A on je ten, který vlastně nese s edit kontextem, ke kterému se dostaneme, ten mechanismus, který provádí validace a nese informace o tom, zda formulář je a není validní. Mimo to renderuje i klasický form, ale to pro nás v podstatě není vůbec nějak podstatný. A v tomhle tom edit formu máme nabindovaný nějaký model. Model je třída, respektive instance, která reprezentuje data v tom formuláři a vlastně v tomhle modelu nebo v tomhle edit formu je to, co se vlastně validuje. No, v tom formu je ten vlastní formulář, takže pro nás úplně jednoduchý input type text, ve kterém je zobrazeno z toho modelu jediná vlastnost, kterou ten model má a tlačítko, které provádí sami, nic víc. No, máme tam pak instanci toho modelu, co prostě v tom UI a třídu, která reprezentuje ten model. A v tenhle okamžik žádnou validaci nemáme. A když ji chceme zapojit a začít používat validaci, tak potřebujeme udělat několik málo kroků, které prostě tu validaci zapínají. Ona je volitelná, není jakoby by default, že by ten edit form ji měl a měl ji aktivní, a na každém jednotlivém místě, kde ji chceme, tak si o ní musíme říct. A vlastně v tomhle tom ukázkovém příkladě, na který jsem se přepnul, nám tady nahoře přibyly dva řádky. Data annotation z validátor. V podstatě ten edit form rozšiřuje o validaci. A teprve tomu edit formu říká, já jsem ten, kdo tu validaci bude provádět pod pokličkou. Název napovídá, že ta validace bude použita asi nebo vzata z těch data annotations, kterými budeme muset označit model. Hned se tam dostaneme. A druhá komponenta Blazoru, kterou zde máme, je validation summary. A to je prostě vizuální komponenta, která si dokáže vzít ten výsledek validace a vizuálně jej zobrazit. A pak se nám změnila ještě jedna věc, a to je, že jsme nepoužili input type text, ale přímo komponentu input text, protože lehce lépe funguje s tou validací. Například
hnedka v tom demo uvidíme, že se nám bude ten input prvek podbarvovat podle výsledku validace. A vlastně my jsme dosáhli toho, že máme tedy, budeme mít zobrazen výsledek validace, máme ten vlastní validátor. A vzhledem tomu, že ten validátor používá data anotace, tak potřebujeme těmi data anotacemi označit i ten náš model. A já jsem tady použil jednu jedinou data anotaci, a sice required, a sice jako pokud tady není zadáno jméno, nebo required říká, že jméno je povinné, a jeho vlastnost error message říká vlastně, co se má zobrazit, když ten formulář je nevalidní. Tak, a já se do toho dema dostanu a to, co jsme si teď ukázali, vypadá takhle v efektu. Takže máme tam tu validační summary a máme tam ten input, který je podbarvený červeně, protože vlastně při tom nevyplnění se nám automaticky nastavila klása invalid na ten input a jsou tam nějaké styly, které ji obarví. A v okamžiku, kdy to vyplním nějakým textem, tak se mi to podbarví zeleně jako validní. Můžu si to nastylovat, jak chci, mohu použít i jiné kaskádové třídy, ale vidíte, že se mi teď tady z toho invalid to změnilo na valid. A že to reaguje okamžitě při opuštění prvku. To je právě ten rozdíl oproti tomu input type text versus té komponentě input text. A to je vlastně v podstatě všechno z toho, jak funguje validace v Blazoru. Data annotations a dostat tam ty dvě komponenty. Ale říkal jsem, že těch dem bude víc, takže dostaneme se na ně. A ještě jsem tady z dokumentace vypíchl nějaký seznam, jaký existují ty atributy, kterými se ten model dá oatributovat a který provádí validaci. Namátkou třeba regulák nebo string length na omezení maximální dílky stringu, formát e-mailové adresy a tak. Super. Jak říkám, když to vezmu čistě technicky, tak to je v podstatě ten základ, který v tom Blazoru je, a to jsou validace. Ale mám pro vás těch dem ještě víc. A další možnost, která se může hodit, a já ji ukážu spíš nejdřív v kódu, je, že ne vždycky můžeme chtít tak jako po staru zobrazovat ten validation summary se všema chybama v tom formuláři někde nahoře nebo bokem, ale můžeme chtít zobrazovat u toho inputu konkrétní zprávu k tomu konkrétnímu inputu. A když jich mám 20, tak prostě ta chybová zpráva může být u každého jednotlivého inputu. A tak na to je vestavěná komponenta validation message a vlastně v tom parametru for nějaký výraz, který říká, pro co se má zobrazit ta validační zpráva, pro jakou vlastnost. No, koukáme na to z hlediska formuláře. Ty formulářové data se validují, ne ty inputy. To může být, jako zmiňuji to proto, že můžeme mít z web formu trošku jiný pocit, kde že tam jsme měli ty textboxy a k ním validátory vždycky. Validovali jsme ten textbox a tu jeho hodnotu a v tom Blazoru ta logika je vlastně orientovaná na ta data, která jsou jakoby z toho formuláře, tady v těch form modelech. Tak, když si zobrazím třetí demo, tak se mi to vizuálně zas tak moc nezmění, jenom ta zpráva je dole teďka pod tím inputem, protože jsem ji prostě dal až za ten summit. Není nahoře ten validation summary s odrážkama, ale tady je na konkrétní zpráva. Tohle by bylo asi líp vidět, kdybych tady připravil ten formulář více prvky, což se omlouvám, to jsem nepřipravil. Tak. Aby se nám lépe programovali ty formuláře, tak my jsme se tady povídali, že připravujeme nějaké naše vlastní komponenty, ať už jsou to textboxy, numeric boxy, vstupy pro datum a podobně. A jenom chci říct, že oni mají tu validaci vestavěnou v sobě, v tom smyslu zobrazení té validace. Takže já teďka
Ty naše komponenty jsou založeny na Bootstrapu 5C a vlastně mám tady ukázaný, že mám jenom ten zase data annotation z validátor, kdo provádí validaci vlastně z našeho frameworku input text s nějakým textem label a validací a pardon, a bindingem a zase mám tady tu validaci a aniž bych uváděl cokoliv dalšího, tak se mi nějakým tím bootstrapým stylem ta validace zobrazuje. S tím, že teda nepoužíváme tu zelenou variantu, kdy ty data jsou validní, ale jenom indikujeme, kdy v pořádku nejsou. A tady s tím křížkem a vlastně tam ta varianta, teď Dominiku, když mi doplníš tooltipu, či jak ji nazývají. Tam jsou v tom bootstrapu dvě varianty, jak ty validace zobrazovat. Takže čistě typicky vlastně pokud používáte ty naše komponenty, tak se o tu validaci ve smyslu jejího zobrazení nebudete muset starat. Prostě ten input, který edituje name, tak bude zobrazovat i validaci name. Pokud zadáváme nevím, age, někde nějaký věk, tak bude platit to samý. Tak, velké téma jsou lokalizace. Pokud ty aplikace mají být lokalizované, jak vlastně tady tu zprávu, která je v atributu a musí to být konstanta, jak ji vlastně dělat lokalizovanou. A dobrou zprávou je, že ty atributy ve stavěné z toho data annotation z validátoru, pardon, z data anotací, tak mají podporu. A vlastně pokud chci brát lokalizované ty zprávy, tak oni se budou musí od někud brát a vlastně tady uvádím v tom atributu nikoliv tu error message, ale řeknu, odkud se má vzít, z jakého typu a jaký jméno vlastnosti. A pod pokličkou tohle není mechanismus Blazor, ty data anotace sami o sobě, pod pokličkou ty data anotace si prostě z té třídy, která je tady uvedená, takže example model resources, vezmou hodnotu vlastnosti name, která musí být veřejná nebo internál a musí být statická. Což to vlak nejde. Vlastně takhle jsou ty required atributy napsané. No a kde se typicky vezmou takovýhle hodnoty? Třída statická? No prostě úplně v obyčejní resursy. Prostě úplně v obyčejní resursy, takže ten named required, který v tom demo máme tady named required z toho example model resources. Jsou tady ty klasické resixy, named required, please fill the name, s lokalizací, zadejte prosím název. Pokud v Blazoru a v Blazorovém projektu budete s těmi resursy pracovat, tak pozor, sami od sebe se mi tam nedostává ten custom tool, který z těch resursů vyrábí tu třídu, kterou potřebujeme. Tady ten designer soubor. No, ten funguje tehdy v 4 na properties, když je tady vyplněný tenhle custom tool resix file code generator, jak vidíte, je tučně, takže není to default a musel jsem jej tam popsat. No a ukázka. Takže se, super. No, skočilo nám tam z těch resursů to v češtině. Tak, zkusím dát prostor vám na dotazy, zatím na ten základ, to znamená data anotace, mám formulář, který reprezentuje vlastně to, co je ve formuláři, no, mám třídu, která reprezentuje to, co je ve formuláři, mám ji oatributovanou a mám zobrazení těch validačních hlášek. Napadá vás tomu, máte nějaký dotaz, ano Jirko? Když je ta validace na tu data anotací, tak když mám ten element jako read only třeba, já nevím, jak, jestli to je jako relevantní dotaz, ale to se pak validuje taky oproti té hodnotě, která je tam jako... Která je v tom formuláři prostě, která jako pro tu validaci těch data anotací, to nehraje vůbec žádnou roli. I když nebude v tom UI vůbec zobrazený ten prvek, což může být jako dobrá issue leckdy, tak i tehdy se validuje. Prostě. Dá se vysvětlit, jestli je možný tu validaci vypnout a zapnout jako programově. Nad stejným atributem.
Dostaneme se ještě k alternativnímu rozšíření, jak řešit další situace a scénáře. Ještě nám ty netriviální zbývají, proto se teď potřebujeme dostat na ty, porozumět dobře těm triviálním. Vlastně pokud chápu správně, na co se ptáš, tak vlastně dotazní, jestli třeba ten nejmůžu validovat jenom někdy. Tomu se dostaneme. Tak jo, ještě nějaký dotaz? Ještě těch validation summary tam můžu mít víc? Můžu, no. Úplně všechny ale zobrazí to samý, ale takže to smysl nedává. Jako s validační skupinou nějakou? Validační skupiny neexistují, to není. No, tedy máš ten formulář, formulářový data a ty se validují těma data anotacema a ani ty nemají žádnou informaci o validačních skupinách. Nic takového není. A bez toho validation summary to nelze používat? Lze, to je hnedka ta ukázka, to demo 3, který validation summary nemá a zobrazuje jenom validaci toho jména. Takže kdybych teď tam měl dvě vlastnosti, můžeme si to ukázat a byla validní jenom jedna z nich, tak se mi může zobrazovat chyba jenom tady toho jména, ta druhá ne. Takže tady je ukázka, že vlastně jenom u toho nameu mám validaci. Můžu tady zkusit v rychlosti vyrobit name 2. Když napíšu dvojku tady, super, build the name 2. A teď zadávám dvojku. A teď si to trošku vizuálně rozbiju, což mi nevadí, ale mám teda dvě vlastnosti. Tak, zastavit, spustit. Takže mám dva prvky, zůstalo mi nevyplněný ta dvojka, takže to mám zadat, nebo obojí, nebo je všechno zelený. A samozřejmě, když udělám jakoby chybu a zapomenu na tu validaci tej se by třeba podbarvila červeně, ale žádnou zprávu nevidím, ta message tam není. Ještě si ukážeme další věci, neukázali jsme si to tlačítko, v něm poznat, že to je validní, tady je jenom ta vizuální podoba toho formuláře. I to jsem rád, že se ptáte na co není porozuměno a co vás napadá, jak co použít. Kdybych měl, chtěl ten, tu hlášku bez toho validation summary dát jako vlastně jak pozicuje teď automaticky hnedka do toho textboxu. Tahle ta se nepozicuje někam, ta se pozicuje tam, kam si umístíme tady to. To prostě bude spam, který bude obsahovat tu hlášku. Doufám, že spam. Takže když si tady vymyslím, co někde dolů div style margin, já jsem napsat pomlčka top 200 pixelů. Tak. Už mě znáte, takže víte, že mě čekají trable s klávesnicí. No, asi nemusí, asi chápu. Můžu to dát jako kam chceš. Můžu si to dát kam chceš, no. Tak dobře, tak já to psát nebudu, ať ušetříme mučení a hňátek tady. Takže toto jsou komponenty Brazorů, protože to nemá to naše oblíbené HX. Ano. Tak to skoro vybízí k tomu udělat si komponentu na input z tu validační hlášku. Což máme. No, všechny ty naše
HX prvky, HX input něco mají podporu a zobrazují validaci tak, aby se o to typicky člověk nemusel starat. Ale ukážem si. A ten data annotations validátor, to je tam teď jako hozená tak jako komponenta a vlastně vypadá jako... Ona vypadá jako nezapojená, jo? No. Jakože tak jako izolovaná, ale já si to chtěl nechat až za chvíličku. Oni spolu komunikují pomocí cascading value parameter, takže ten edit form něco publikuje, ten data annotation si to chytne a používá to. Díky tomu spolu komunikují, byť to vypadá, že jsou takhle jako izolovaní. A si ten edit form řekne, že se má pustit validace a data annotation z validátory pustí a udělají po svým pomocí těch data anotací. A ukážem si tu ještě jeden nějaký takový scénář, jak to můžeme rozšířit. Tak. Když už jsme tady do toho zabředli takhle, tak bych chtěl upozornit na jednu věc, která je naprosto klíčová a důležitá. Že na tady v tom example modelu, na té třídě, se validují jenom ty property, které jsou tady v té třídě. Pokud bych tady měl nějakou kolekci nějakých dalších tříd, tak v té kolekci se nic nevaliduje. Je to prostě validace plochá těch vlastností toho modelu. Ale pokud tam budu mít prostě kolekci, pokud tam budu mít referenci na prostě nějaký objekt další, tak jeho vlastnosti už se nevalidují. Což je poměrně důležitý aspekt. Příklad, jenom teď děláme komponentu na zadávání date range. Rozsah dat od do. No, tak kdybych chtěl dělat, že jenom do je povinný, tak už to vlastně neudělám s třídou, kterou bych tady mohl použít. Nějakou obecnou, protože já potřebuji do té třídy dostat validaci. A stejně se mi to nepustí, protože je to jakoby nested. Je to, není to už vlastnost tady toho example modelu. Ale pokud tady budu mít od a do, nebo from a to, datetimeové vlastnosti, tak ty už validovat můžu. Pokud to budu mít date range se dvěma vlastnostma, tak ty jeho jednotlivé vlastnosti nezvaliduju. Je to blbý, ale je to tak. Tak nezvaliduje tím data annotation s validátorem. Já můžu udělat s tím, co chci jinak. Jo? Ukážem si otázku. To, že to je tím atributem, znamená, že všechno se validuje na serveru. Nikdy to nezvaliduju na klientovi, kdyby to jako... Co teď myslíš serverem? Tohle z toho, jako mi někde běží program, frontendová aplikace, a já tady mám instanci toho modelu, a tady v paměti se mi to validuje. Kdybych měl ten druhý režim, anebo... Když mám druhý režim, to znamená server hosting, tak tam jako ten klient je pak jenom renderovátko a všechno se to dělá na serveru. Že? To je v tom server hostingu, tak když na něco najedu fokusem, tak se to pošle na server, pokud se poslouchá taková vlastnost. Teda, jo. Když jsem si jenom nemyslel, že se posílá každý hover, každý fokus, ale události, které jsou zajímavé, tak se posílají její hodnoty na server, tam se drží jakoby ta podoba toho formuláře a těch dat a tam se to vyhodnocuje. To jako jo. Já to jako s tom bezu nevím, že nebylo, když třeba vyhodnocuju tu validation propot na tom elementu, na tom elementu nějakým JavaScriptem, jestli to zafunguje, nebo... To není Blazor validace. Jako pokud do toho nacpeš jQuery a jQuery s validacema a podobně, což bych nedoporučoval, tak je to jiný téma. A že by to mělo, jako že bys taky mohl dojít k nějakému řešení, je možný. Tak. Ještě? Tak. Co situace má, kdy chceme jakoby tu validaci mít nějakým způsobem složitější. To co si říkal Jirko, ty je vlastně, že chci něco jenom tehdy, když. Takže tohle mi projde, ale v okamžiku, kdy mám zaškrtnuto, tak to mám zvalidovaný. Prostě teď chci zvalidovat ten name, jenom když je zaškrtnuto. A pořád se bavíme o data anotacích, takže než Blazor, tak vás vlastně teďka seznámím s těmi data anotacemi. A
Já jsem ten model musel malinko rozšířit, takže mám tady už boolean check na ten checkbox a tu stringovou vlastnost, to zůstává. Všimněte si, že mi zmizely ty data anotace. V tom UI je to jasný, tam je tady checkbox a textbox, když to řeknu jednoduše. Zůstala mi tady teda validation message pro ten name. A pak jsem vlastně ten model jakoby řekl, že má implementovat navíc i validatable object, což je interface, který jsem najel, to je ten namespace, že z data annotations, a je to další mechanismus data annotations, jak provádět validaci nejen těmi atributy, ale kódem. Takže já tady provádím validaci a říkám, že když mám zaškrtnuto a není vyplněn název, tak řeknu, že došlo tady, mám říct IEnumerable, což udělám tím yield returnem, tak řeknu chybu. Vlastně pokud zaškrtneš checkbox, musíš zadat název. A vlastně jako další parametr zadávám pole vlastně názvu vlastností, ke kterým se to týče. Ke kterým se to připojí, tak aby se to následně dalo propojit v tom UI. Takže to je odpověď na to, co jsi vlastně se ptal. Co když jako chci něco, na co mi ty atributy nestačí. Ale ani tohle není všemocný, že jo? Protože tohle z tu třídu jsem si vyrobil někde jako v UI a dost těžko do ní budu dostávat nějaký závislosti. Ne, že by to nešlo, jo? Protože jako já si můžu dělat, můžu šahnout kam tady odsud potřebuju, můžu jí předat něco ve vlastní konstruktoru, ale dělat tady nějaký velký serverový zpracování postrádá jakoby logiku. Tady bych chtěl zjistit, že na serveru není duplicita. Navíc ta metoda je synchronní a dneska pro ty volání na serveru to většinou chceme řešit asynchronně, takže jako má to své omezené použití jako na validaci toho vstupu. Tak. Jo. Validace vstupu. To jsme si řekli, jakoby ty validace, jak fungují v těch data annotation, ale tak, jak říkám, nestačí na všechno. A jedna ze situací, na co nestačí, je třeba, když chci zadat číslo a já ho chci mít v tom formuláři jako integer. To ukážu hnedka tady ten kód, bude nám to pochopitelnější z něj. Takže teď mám ten example model a v něm zadávat integer age. A já tady vyplním nějakou hloupost. Něco, co integer není. A vlastně to nejsem schopen validovat těma data annotations, protože prostě v tom formuláři budu mít integer vždycky. Takže na to v těch UI prvcích bývá to řešeno tak, že ty UI prvky mají vlastnost parsing error message. A to říká prostě v okamžiku, kdy se ti to hodnotu nepodaří zpracovat, tak vypublikuj do toho edit formu, do toho edit kontextu, který jsme ještě pořád neviděli, tuhle validační chybu, která se pak v tom validation message zobrazí. Takže... Jasný? Co prostě je vadný už na vstupu, už to se nemůže ani dostat do toho formuláře, tak se řeší na úrovni tady UI. A vlastně pro tuhle vlastnost bych ani nepotřeboval ten data annotations validátor. Ten tam pak je plonkovej, ten nic nedělá. Vlastně ano. Validace, to je jenom parsování, výjimka s parsem. Jako, záleží, jako, jak tomu budeme říkat v tom, jak to myslíš. Jakoby, z hlediska, nesouvisí se to s tím modelem, ale s tím inputem, to je dobrý, ale jak to říká Robert, jo. Ale dostane se to do toho edit formu, respektive toho jeho edit kontextu, jako prostě validační chyba. Ale tohle můžu odsud klidně vyhodit, nechci naběhnout, ale jako nepoužijou se data annotations. A použije se jiný mechanismus na to, aby se indikovala chyba, který je vystavěný v tom té komponentě input number. No, když to teda zobrazím, když to modelu mám jako začátku číslo a ten uživatel ho přepíše, tak v tom modelu
No, to nevadí, jo. To jakoby můžeš řešit v tom modelu taky, pokud chceš třeba, aby věk byl aspoň 18 nebo tak to můžeš tady řešit. Ale pokud je to tak, jak říká, že jako uživatel tady přepíše nějakou věc, kterou nehospářujeme, tak ano, zůstává tam ta dosavadní hodnota. Typicky. Ale můžeme si říct, že nechcem, že tam dáme default a jde to udělat. Jo? Že potom, když to jako není validace, ale parsování, tak potom ta stránka se jako validní, když tam dostává ta původní hodnota a on jenom nerozparsuje. Ty blazerovský inputy výchozí, to dokonce ti vyhodějí ty písmenka a vrátí ti tam to číslo, že? Když, no jako jasně, pokud se jako nějakým mechanismem jakoby způsobí, že se ti přerendruje ten formulář, tak dojde k tomu, co říká Robert. Vlastně pokud se přerendruje, tak ty naše uživatelské vstupy, ten stav zmizí a jako dostane se tam ta hodnota z toho modelu. Prostě nabinduje se tam znova ten, nebo vyrobí se nový input s tím model age z toho modelu, s tou původní hodnotou. Předtím, než tam uživatel dal tu parsing chybu. Ale pokud si řekneme, že při parsing chybě tam dostaneme default, tak by se vyrendrovala nula. Jo? Ale to, co tady říkám, že si řekneme, znamená, že jako do těch našich komponent bychom implementovali takovou logiku, a to není. Jo? A jako nedává mi to smysl. Ale právě z takovýchhle důvodů. Tak ještě jedno, takže jo. A to nemusí být, ono jako teď je to input type number, takže tam jdou fakt zadat jenom čísla, typicky. Krom čísla tam jde zadat plusko a Ečko, aby prostě takhle to ty browsery dělají. Takže jde pak zadat 1E plus něco a to je jako v uvozovkách číslo, anebo tady můžu zadat něco dost dlouhého a pak to taky nerozpársuju, byť to vypadá jako číslo. To jsou ty scénáře, jako, kdy se to rozpársovat nedá. Takový ty hrátky, když vidím, že vlastně musím přemýšlet, že když mám v modelu nějaký typ, tak musím si k tomu použít odpovídající komponentu. Kdybych to měl třeba 0,2 čárky a teď ono to použije ten input type number a teď ten prohlížeč bude dělat tečku místo 0,2 čárky, dá se to... Hele, komponenty jako musíš použít vždycky odpovídající, pokud negenerujeme jakoby to UI, což zatím negenerujeme. Jako v nejbližším plánu to není. Takže prostě na text použiješ na zadání textu, na číslo číslo. Pomůže ti samozřejmě to, že prostě bind value na textu bude, může vzít jenom string, protože ta vlastnost je stringová. Na number už je to horší, protože těch typů tam může být víc, takže to bere ledas co. A podporovaný jsou byte, short, int, uint, long a tak, jo. Takže když mu tam strčíš datetime, tak tě pozdraví pěknou výjimkou, že jako not supported type. Takže na datum budeš potřebovat zadat input s datumem. A dobrou zprávou je, že v obecní rovině my tam tady ten text máme předvyplněný. Takže když ho tam nenapíšete, tak něco ve smyslu zadejte správně číslo, se tam zobrazí v těch našich komponentách. Ten by data směřoval k tomu, ano, jestli to můžu nějak řídit jako chování toho prohlížeče nebo culture toho prostředí, jak to... Protože ty specifické inputy často... Dobrý dotaz. ...input time, tak teď tam je ten 12-hodinový formát, pak když tu přečtu tu hodnotu, tak vlastně se přečte něco jiného, než jsem do toho... To je dobrý dotaz. Pokud se omezím třeba jenom na input type number, tak, nebo klidně i date, tak souhlasím s tím, že je to jakoby browser specific input. A jak se ho zrovna ten browser naspecifikoval nebo nadizajnoval, tak se bude chovat. No. Takže typicky se chová podle nastavení jazyka prohlížeče. Takže když si pak v aplikaci přepínáš z češtiny do angličtiny, ale jakoby v UI se to na těchto prvcích nezobrazí nebo neprojeví, protože prostě jako jsou browser specific, což je hrozný. Jo. A pod pokličkou ta hodnota se posílá pak v nějaký jako v uvozovkách invariantu, no to není v uvozovkách, jako v invariant hodnotě, jako bez culture a bez těch desetinných
čárek českých, ale prostě invariantních a tak. Proto jsme se nejen my, ale i třeba Telerikové a DefExpressy rozhodli, že i pro zadání čísla budeme používat input type text a parsujeme si to prostě sami. A kontrolujeme si to sami. Pod to jako nevidíš, my tam máme ten HX input number, který ve skutečnosti vlastně nepoužívá tenhle input number, ale používá input text. V čem to teď můžeš poznat je, že do toho můžeš jakoby napsat i pastenout hovadinu. Jako třeba napsat tam ahoj. Což v tom input type numberu nebo numeric, tak v něm tam dostaneš to Ečko a plusko, ale ahoj ne. A není to potom, když to vyplňuje na telefonu, že mu to nabídne klávesnici místo toho číselníku? To jsme taky řešili. Ještě existuje atribut, kterým se právě dá říct tomu input type textu, jestli zadáváš číslo a podle toho ti zobrazí klávesnici, takže to řešíme, to tam je. Je tam u toho jedna halus, která je úplně na hovno, je v tom, že tam nenapíšeš tu desetinou čárku. Jo. Takže pokud zadáváme input number integeru nebo celočíselního typu, tak tam klávesnice s číslama je super, ale pokud už jsi ten decimal a my máme desetinou čárku a on ti nabídne na té klávesnici zrovna tečku, tak nemáš šanci to napsat. Takže na ty desetinné místa to nepoužíváme. Nedáváme. Jako, sorry, vole, error prostě, jako jo. A dobrý dotaz k té validaci. Tak jo, my jsme někde skončili teďka u toho vlastně věku, u toho integeru a u toho parsování, u toho modelu. Fajn. A variace na vyžádání. Co jsem tím myslel? Já jsem teďka chtěl ukázat situaci a to, jak vlastně se obsluhuje vůbec, že chcete navázat nějakým kódem, aby to něco dělalo, než nám zobrazovalo. Takže když je to validní, kliknu na to tlačítko, tak aby se něco začalo dít. Žádný moc kód tady k tomu nemám. Ale prostě na tom edit formu jsou dvě, respektive tři vlastnosti. On submit, on invalid submit a on valid submit. A v podstatě pokud tedy submitnu formulář a nezajímá mě, jestli je nebo není OK, použiju on submit. A pokud submituju formulář a chci jakoby obsluhu mít jenom na validních datech, tak použiju on valid. Nebo ten invalid je pak už jasný, že? Pozor, když použiju on submit, nemůžu použít tyhle dvě. A naopak, když použiju tuhle nebo tuhle, tak nemůžu použít už on submit. Jsou prostě vzájemně výlučný, je to tam v kódu tak uvedený v tom edit formu, že to tak je. To je jedna věc. Takže jako pokud mám jednoduchý formulář, který má pod sebou tlačítko save, a třeba cancel, ale dáme teď jenom o jedno tlačítko save, že se to má uložit jenom, když je to validní, tak můžu na tom edit formu napsat prostě on valid submit a pokračovat. No jo, ale co když tam ta tlačítka mám dvě? Co když tam mám tlačítko button 1 a button 2, obě dvě budou nakonec nějakým submitem, tak já v podstatě smysluplně pak nepoznám v tom on valid submit, na který tlačítko ten uživatel kliknul. Takže vlastně musím jednat na úrovni toho tlačítka a prostě udělat si handle button 1 nebo handle button 2 klik a řešit si to v nich. A to není nic jakoby složitýho. V tom handle button kliku se zeptám na validaci. A pozor, teď se tady dostáváme konečně k tomu edit kontextu. Doteďka jsme bindovali na ten edit form model, který tady máme pořád. No, ten je tady furt, ten se nezměnil. A ten edit form si k němu udělal další instanci edit kontextu sám pod pokličkou a tu předával třeba tomu data annotation z validátoru, respektive on ji publikuje jako cascading value parameter.
Pokud ale chceme něco víc od toho edit formu, třeba zjistit, jestli je validní, nebo získat nějaké hlášky, tak si ten edit kontext musíme vyrobit sami, což jako není nic složitýho. Prostě vyrobím nový edit kontext a tomu dáme ten model a předáme tomu formu ten edit kontext. Buď mu musíme dát, buď mu musíme dát model nebo edit kontext. Jedno nebo druhý. Zase jsou vzájemně výluční. No a na tom tedy edit kontextu, když už ho máme, co s tím můžeme dělat? Typicky tedy spustit tu validaci a vlastně ten výstup je typu bool, takže se, výstup je typu bool, takže se dozvíme, jak to dopadlo. A ten edit kontext je pod pokličkou ta třída, která obsahuje metody pro řešení těch validací, takže můžu si tady třeba zeptat, jaký jsou ty validační hlášky, buď všechny, jsou tam dvě přetížení, takže typuju teď z hlavy, že to druhý přetížení je, jaký je ta validační hláška pro jeden konkrétní prvek toho formuláře. Můžu is modified mark, modified pro nás teďka jakoby zatím. Můžu poslouchat události a ukážem si to tady na to, že jakoby byla vyžádaná validace na tom edit kontextu a tak dále. Takže na tomhle demo jsem teď chtěl ukázat, jak vlastně se zeptat programově na výsledek té validace. Tak. No a to je vlastně všechno z té první části, co jsem si pro vás připravil, a to je, jak použít tu validaci základní s těma data anotacema, jaký má triky, právě třeba to parsování UI, jaký má triky v tom edit formu, tady s těma dvěma tlačítkama a podobně, a tedy jaký jakoby v tom základním modelu používat. A pak jsem si tady na vás připravil ještě dvě další demíčka. A vlastní validace. Tak. Tady jsem si vymyslel, že mám zase ten model, zase ten name, už žádný data anotace a dokonce ani žádný data annotation validátor. Ale mám tady nějaký můj vlastní example model validation, prostě můj komponentu, kterou jsem si napsal. A jinak je to stejný. Je tady name, je tady submit, je tady zobrazení té validační hlášky. Pod pokličkou. Tady budeme mít nějakou zprávu. Pojďme se podívat na to, jak je ten validátor udělaný. Tak. Je to komponent, takže ten máš. Example model validation je nějaká komponenta. Budu teď vybírat jenom ty podstatné údaje. Jo. Je tady ten edit context jako cascading parametr. Takže hodnota, která se sem dostala z toho formuláře. Ověříme si, že na tom kontextu je model a že ten model je ten, který my tam očekáváme. To je ten model, to je prostě ten. A když není, vyhodíme výjimku, což je jenom implementační detail toho našeho validátoru. A pak si vyrobíme jakýsi validation message store. Store, do kterého budeme umisťovat naše vlastní validační hlášky. Prostě konstanta, která se v takovémhle validátoru dělá, tak je to navržený. Že prostě každá komponenta může mít vlastní message store postavený nad tím edit kontextem. Do něj bude psát chyby a bude je moct taky čistit. Ty svoje. Že nemusí čistit všechny, ale jenom svoje. A pak se ještě přihlásíme k událostem, že se změní nějaká hodnota nebo je vyžádaná validace. A v jednom případě jenom odstraňujeme ze storu hodnoty a v druhém pouštíme validaci. A ta validace, tady pod pokličkou je to, co jako chci ukázat, že na začátku vlastně z toho našeho vlastního storu vymaže chyby, které by tam případně byly.
vyzvedne si ten model z toho current edit kontextu, tam prostě má vždycky, a zkontroluje ho, a pokud chce zapsat nějakou chybu, tak do toho storeho zapíše tu chybu. Takže řekne, že na tém fieldu name je takováhle chyba. A notifikuje ten current edit kontext, že došlo ke změně validace. Což by se dalo ještě zoptimalizovat jenom někdy a tak dále, ale to teď není postupnosti. Došlo k validaci, mohl se změnit ten stav. A máme tady vlastně vlastní validační mechanismus bez těch data anotací, kterým si ten model zvalidujeme. Prostě v podstatě tady těmi řádky a vypíšeme chyby. A vlastně ten edit kontext, vlastně my jsme tady někde vyrobili k němu ten message store, řekli jsme k jakému current kontextu, takže on je zná a prostě dokáže z nich vyzvedat ty chybové zprávy a zobrazit je v těch validation summaries a validation messages. Prostě dokáže je držet v sobě a ty další komponenty si je z něj dokážou vytáhnout. No a ten data annotations validator nedělá nic jiného. To je taky takhle napsaná třída plus minus v tomhle principu. A pustí ty data anotace a z nich vezme výsledek a dostane je do těch message storeů. Publikuje je do Blazoru v uvozovkách. Tak. Koukám, někteří jasný, někteří tak jako s váháním. Můžeme teda tenhle ten custom validátor, řekněme, společně s těma anotacemi. Ano. Ano. Jo, je to jako, to je právě to, že každý má ten vlastní store. A já si vymažu ten, co do něj píšu, ty moje chyby, které já umím generovat. A když těch validátorů budu mít 40, tak jich budu mít 40. A oni se spouští jako všichni bez, jako paralelně bez ohledu na myslek těch ostatních. Ano, to si myslím, že jo, ty jsou na sobě nezávislí. Nenapadá mě teď jakoby žádná jako smysluplná možnost provázání. A je to prostě o tom, že se přihlásíš jako k odběru těch událostí, na který reaguješ. No. Tak jsem to vzal tak jako polehoučku. Ten příklad, tak jak jsem ho vzal, jsem jakoby nějak složitě nevymýšlel a negeneroval. Je to zjednodušený příklad, který je v dokumentaci. To abych ho tady napasoval na nějakou konkrétní třídu a nebylo to obecný. A zase tam neměl haldu věcí, které nepotřebujeme. I ta dokumentace je velmi, velmi jakoby přesná v tomhle vzoru. Velmi podobný tomu, co tady mám. Akorát tady tu validaci mají na 6 řádek s takovým jako textem výjimky, kterou jsme tady pro ukázku nepotřebovali. Jo. No já bych tomu teda... Ano. A se chtěl zeptat spíš do pléna, jestli byste chtěli přemýšlet nad komponentou, která by byla HX custom validator, která by na vstupu v podstatě brala jenom nějakou actionu, ale ty řádky 36 až 39 a všechno vlastně to, ten template kód kolem by měla vlastně v sobě a jenom byste ji prostě hodili do toho edit formu jako AX custom validator a nastavili tu actionu. Protože já jsem něco takového měl na tom AskMe a přišlo mi to docela jako použitelné. A ještě vlastně od toho variace, že by to mělo AX Custom Validator Base, z kterého by si mohl dědit, pokud potřebuješ třeba injektovat něco, a nebo máš nějakou širší logiku a chceš si udělat vlastní validátor, který by měl všechno ten template code zase připravený a jenom bys tam overrideoval nějakou takovouhle template metodu a tam to se hodí třeba na řešení jako serverové validací, jestli něco je duplicitní nebo není duplicitní. To tady mám ještě v dalším demičku, ale jakoby ne takhle komponentou. No teď je jako otázka, jestli by vám přišla taková komponenta jako zajímavá, nebo jestli to je jako divný. No, když máš ten custom validátor, tak to znamená nějaká větší logika a tam potřebuješ třeba injektovat nějakou servisu. A jak bys to udělal v tom? No ne, tak ty tam předáš action. Ta actiona může být jako closure,
Takže si můžeš nainjektovat ty služby buď do té komponenty jako nadřazený, v který to používáš, a v té actioně jenom použijí. No, říká, že pokud tady použiju vlastně nějaký vlastní validátor, tak vlastně můžu použít servisu, kterou si tady injectnu. No. Tak to je jedna varianta, to je ta jakoby jednodušší, když máš opravdu něco prostýho. A nebo ta složitější varianta, že si uděláš potomka toho HX Custom Validator Base, potom potomkovi si dáš normálně inject a ten potomek prostě už nevím, můžeš používat opakovaně, pokud je to nějaký standardní třeba validátor, že říkáš, že tohle je, nevím co, validátor na, třeba rodný číslo? Rodný číslo třeba. No. Což bych teda zrovna asi implementoval jako no, vlastní data annotation z validátor. No. Ale prostě něco, co. Tak jestli jako v této podobě ty dvě komponenty dávají smysl, nebo jestli mi někde něco uniká, co jako... Čemu nakonec se ukážou, že jako nejsou zas tak využitelný. Tak zatím to vypadá, že nezazněla žádná potřeba, k čemu by se to využít dalo reálně. No. Když máš hodně těch validátorů, tak všude jako vytvářet tu třídu a v ní mít nějakou jednoduchou logiku, to je jako velký úrhet. Takhle, já si myslím, že by jsou dvě varianty, ale pak je zase blbý mít jako ty validátory rozesetý. Vlastně všechno z toho jsou custom validátory a jeden je to přes tu komponentu a druhý přes poděděnou třídu. No tak když je to poděděný, tak to dává smysl, pokud to chceš reusovat častěji na více jako formuláří. Takový validátor, anebo má nějakou fakt složitou logiku, že to nechceš spát do nějaký actiony jenom, ale chceš to mít prostě vyextrahovaný bok. A podle mě ty scénáře jsou, jako to jsou přesně ty jako duplicitní různý jako e-maily, username už existuje. No a nezapomínej, jakoby, že taková komponenta se ti jako bude pouštět bez ohledu na validaci celého formuláře, toho zbytku. Jo. No to já jako chápu, ale nemáš jako kde jinde to udělat, než pak na serveru, kde to musíš udělat stejně a poslat jako operation no. Failed exception. Ale když někdo chce... Já jsem si připravil teda poslední demo, který vychází zase z dema, který je opět jako v Microsoftí dokumentaci. A v zásadě je tady myšlo, jakoby, jak zobrazit nějaký serverový validace. Už nám server řekl, že k nějaký chybě došlo, jo? Takže já jsem si tady udělal, že když tam zadám A, tak mi to vypíše A, když zadám B, tak mi to vypíše, že tady je tam nějaký B, že to tam být nesmí. A ještě jsem tam měl nějakou variantu. A baba. To je chování a implementace tady k tomu, jsem si to zavřel celý, je, že jsme si udělali vlastně po tom předchozím vzoru nějakou komponentu, která se nazývá Custom Validation. A ona je relativně jakoby jednoduchá. Ona pod pokličkou má jenom dvě veřejné metody, clear a add error. A do toho mechanismu, co jsme viděli před chvilkou s tím message storem, zapisuje ty chyby, které tady přišly. Jo? Nebo který přišli, který jsme tam ručně poslali. A to budeme používat. Jo. Takže to použití je pak takový, že si teda udělám tu komponentu, která umí zápis do toho message storeu a použiju ref, takže mám tady někde proměnou, kde ji mám. A vlastně mám tady klasicky to, co jsme viděli, zase ten input, zase tlačítko, zase zprávu. Tlačítko to na sobě, teda pardon, ten model na sobě kontroluje těma data anotacema jenom to, že bylo, že ta hodnota je povinná. A teď ten handle valid submit, jako pošle nějaká data na server, že tady teda, jo, handle valid submit. A už trochu teda předpokládá, že v tenhle okamžik je to validní s ohledem na to, co bylo zadáno, to jsou ty data annotation validace. A ten custom verify vlastně na začátku udělá clear error a pak prostě ten výsledek, co se mu vrátí ze serveru, nějakým způsobem prostě pošle do toho custom validation jako chybu. Takže tady prostě vypisuju ty hlášky, když mi hypoteticky něco přišlo ze serveru, co si tady prostě simuluju. Samozřejmě z toho serveru je sporný, jak tam dostat tohle. Jo. Tady jako jsem s dovolením si troufal jako vyignorovat.
aby jsme dokázali zprávu ze serveru svázat s nějakým konkrétním, s nějakou konkrétní vlastností. Jako mechanismus je jedna věc, implementace jako druhá. Jo. No, takže neskoušel jsem to, ale nepletuli se, tak ho vlastně nemusím uvést vůbec a pak to můžu mít jako na field, který jakoby není v UI a může se to třeba zobrazovat v tom validation summary. Jo. A to je teda prostě jako ukázka jenom, že můžu mít zase ten custom validation nebo tu validaci, co jsme viděli na tom konkrétním modelu, udělat obecně, že to vlastně neumí nic, jenom mu ty chyby sypeme zvenku a on se nám pak postará o to zapojení do toho mechanismu validací v Blazoru. A jako uznávám, že teď jako by si to člověk měl vzít a trošku odebugovat a trošku ošahat. Prostě pokud jste ten úvod dneska viděli poprvé, tak tohle je trošku dál. Pokud jste naopak viděli úvod, tak budu rád, když si z toho odnesete třeba tohle demo a tohle použití. Já neříkám, že to takhle máme dělat. Je to jako ukázka použití, která vychází z Microsoftí dokumentace k Blazoru. A k tomu, jako, jak dál přemýšlet nad těma validacema. A jak vlastně validovat, nebo jak zobrazit mezi validacema chyby ze serveru, je tady myšleno. Takže prostě po zpracování na serveru zapíšu do validace do nějakého obecného kontrolu nebo komponenty a ty chyby. A tady je ten add-error, taky ten name-off, ale na tom, v tom, že tam bylo pole těch, bylo za z těch, Tak. Tady to je metoda, kterou já jsem implementoval a tam jsem dal jenom field name. Do toho přidávání do toho message toru, což je to, co dělá pod pokličkou, tak ve skutečnosti se nepřidává ten name, ale přidává se tam jakýsi field identifier, což si myslím, že je největší průšvih blízkých validací. Má ještě přetížení, který bere jakousi expression, ale z té expressiony, to je prostě to závorky na model.name, jak je to vidět tady. Ale jakoby nemůžu tady použít jakoby tečka ještě něco dalšího. Prostě čeká se, že tam je model.property. Když není, vyhazuje výjimku. Tak, teď jsem se trošku ztratil, omlouvám se. Byli jsme na tom message storeu, co tady má za ty metody. Takže tenhle accessor stejně pak pod pokličkou volá v podstatě tady to. Ten field identifier. Tak a takže ten je tady takhle jeden. Pokud jsme viděli někde těch chyb zapsaných víc, tak to bylo v těch data annotations, v tom custom řešení. Což bylo tady, jo, tady v tom validation result nebyl ten message store, ale jako mechanismus data anotací, jak sdělit chybu. A ano, tady je jakoby pole těch vlastností, ke kterým se to dá přilípnout. Data annotations to umí, Blazor na to API nemá, musíš si to když tak zapsat ke každý jednotlivý, ke který bys to chtěl. Ale to se jako nestává, že bys to chtěl k více, podle mě. Nenapadá mě teď jako z fleku scénář. Bankovní spojení buď IBAN nebo číslo účtu. A chceš vlastně zobrazovat tu hlášku jenom jednou, ale vysvětit obě dvě pole. Ale to asi s tím letím tak asi nejde nešlo. To nevím. Tu hlášku dvakrát. Já si myslím, že Blazor na tu podporu nemá. Ta hláška je svázaná vždycky s nějakým, tak může být svázaná s jedním z těch prvků. Bez té vazby, prostě tam jenom z toho validation summary a nemyslí si cnýho nic. To se přiznám, že je scénář, který jsem jakoby neověřoval a ani si nevybavuju ze zdrojáku, jestli jde jako ten field použít nul a teď ani nevím z hlavy, jestli to je struktura nebo třída. Jakože bych si dost dovedl představit, že to udělali jako strukturu.
Nevím teď, jestli to jako jsme schopni na místě rozřešit, no, a jestli se to nepouštěl. Dva fieldy s jednou hláškou. Tak to, že tam máš jako jednu hlášku, to prostě záleží na tom renderování. Tu hlášku renderuješ tou validation message. A kam si dáš tu validation message, jestli si narenderuješ tak, aby jako vypadala, že patří k oběma nebo ne. To už je tvůj boj. Že? Ale ona, ta validation message je napojená na nějaký zdrojový field. No, ale si představ si, že tam máš teda ten IBAN a Swift. No. A vlastně oba byly nějaký maxlent a u každého jednotlivého chceš zobrazit teda chybu tohohle z toho prvku při překročení maxlentu, ale chybu o tom, že je to povinný zobrazit maximálně jednou. Jako zadejte číslo bankovního účtu. Tak si myslím, že jako už zkusíme to, jestli no, najdeme to, nějak jako jednoduše. Že rozsvítíš třeba červený rámeček u obou a zobrazíš jednu chybu. No, to no, protože to, ty prostě pošleš do toho storu oba dva ty fieldy a v zásadě ti je jako jedno, ke kterému z nich pošleš tu message, nebo k obou pošleš tu message, ale v tom renderování toho formuláře si nastavíš to validation message jenom jedno. Jo, což třeba ty naše, že jo, komponenty to nedělají, ty tam to validation message mají vždycky. Já si teda myslím, že takhle jednoduchý to nebude. Můžeme ukázat a vyzkoušet si to pak prakticky. To můžu zkusit. Dobrý. Tak. Poslední ukázky nebylo úplně zřetelné. Ano. Že jsi říkal po zpracování na serveru. Jo, tady jako hypoteticky, že se něco zpracovalo, ale jako já tady nic nespracovávám, prosím tě. Jo. Já jenom se tady jako za nějakých podmínek, které mohly nastát. Takže tady už se očekává, že ten model má už jako zpracovaný data. Můžu tady mít jako... Tady jde o to, že máš jako kus kódu, který ti umožňuje cokoliv poslat do těch validací. Tak já to můžu si. Když cokoliv, tak to znamená, že tady můžeš i zavolat server, požádat server o tu validaci a výsledek toho serveru použít pro to, abys to poslal do těch validací. Nebo... Takže tady před tím řádkem 46 nebo okolo 40, tam bych asynchronně volal nějakou servisu. Ano. Je to jakoby možnost, jak jakoby to použít. Jeden z mnoha způsobů. Buď by to byla validační servisa, nebo by to opravdu byl nějaký v uvozovkách save a v try-catchi bych mohl zapisovat chyby. A tak. O zpracování na serveru. No, řekni, že ukládáš osobu, ta má kontrolu na duplicitu rodního čísla, nebudeš zadávat dvě osoby s rodným číslem dvakrát, tak vlastně dopošleš na server k uložení a server ti řekne ne, rodný číslo je duplicitní. Jo, takže se počítá, že mám jenom metodu save a ta řekne výsledek. Nemám metodu, kterou bych zavolal a jenom si zjistil, jestli to vůbec je možné. Můžeš mít. Záleží na to, jak to pořádá. Přesně tak. Můžeš tam mít i v servere s kontrolami, prosím tě. Jestli to hroče už existuje a můžu to udělat takhle volitelně. To už jenom to volba, jak se ten mechanismus zrovna použije. A právě že tím, že tam můžu kombinovat ty data annotations hlášky s těma serverovými, tak a oni nejsou jako nevidí jedna druhá v sobě, tak já stejně musím ty serverový kontrolovat, jestli je teda vyplněný to číslo, jestli má nějaký formát. Tohle je celý, je jako kontrola toho formuláře, toho, že uživatel zadal něco smysluplného. To je jakoby ten princip. Tenhle desátý demíčko už je nějaký rozšíření, který říká, jak teda bychom tenhle mechanismus dokázali zapojit i do toho, že server nám řekne nějakou chybu, taký stejným mechanismem, jaký zobrazit, pokud to tak chceme. Třeba to nechcem, třeba to zobrazíme v toastru nebo nějakým mechanismem. No, jako zase v aplikaci došlo k neočekávané chybě. Je to dneska trošku moderněji. S těma hláškama chybovejma z těch anotačních validátorů by vůbec nemělo dojít k tomu poslání na server. To máš zařízený, když to máš navěšený na to handle valid submit. Přesně tak, jestli jsem tady neudělal botu, jakože ne. Handle valid, no, takže... Pokud tam prostě budou mít validace, že to je políčko povinný a někdo klikne na odeslat, tak se mi to vůbec by nemělo na serveru stát. Jo.
takže byste tam neměli kupit nějaký hlášky, jakože zadejte číslo a číslo není zadáno a špatný formát a ještě jednou pět. Tak, no. Tak to fungovat jak ten kávovar, že řekne, že je plná nádobka na sedliny, tak ji vyměníš, on bude chtít vodu. Až doliješ vodu, tak ti řekne, že máš nasypat ty zrní. No, tak to chlapa potřebuješ přesně postupně odstraňovat ty problémy, a ne? Můj ty tásky, jako, prostě se na tebe nahrne 10 problémů a máš je vyřešit. Tak jo. Ještě nějaký dotaz vás napadá? Ano, Petře, ty se nadechuješ. No. Ty lokalizace budou moct být do databázy, jaké máme teď? Ne. Budeme je dávat... Tady na tom podle mě není zapojitelný nějaký... No to ne, já neříkám, co, jak budeme dělat, říkám, že tenhle mechanismus těch data anotací funguje tak, že reflexí hledá, nebo si vezme tu třídu a na ní hledá statickou vlastnost, takže... Tady lokalizace do databází není možná. Co by to udělal stejně, jako jsme to měli na webformě, že tam bude ambientní kontext, který bude... Nejde to, tam není žádná služba, z jaký by se to bralo, tam není provider. Prostě to vezme tu třídu reflexí a z ní to vezme tu vlastnost. No, to. A ty tu třídu můžeš jako generovat... Jo, jo, pokud to myslíš tak, že jako ta třída nebudou ty resursy, ale jako bude vygenerovaná, tak samozřejmě. Ale musí být ty vlastnosti statický, pozor na to. Tak já vám děkuji za pozornost. Jo, ještě co jsme neřešili, já tady custom validation attributes mi teď úplně upadlo, co to je, ale... Takže si vlastní data annotations attribute napíšeš. Ano, jo, to je ono. Číslo. Tak, to pak jsme neřešili tedy, že vlastně můžeme změnit ty CSS klasy, které jsme viděli na začátku, že jsou červený a zelený, tak to jde změnit. A pak jsem tady nechtěl jít do detailů, že když jsem vám vykládal, že vlastně na té struktuře se validují jenom ty top level property, ale ne ty jejich vlastnosti, ne prvky v kolekcích a podobně, tak existuje validátor v NuGet balíčku, který tohle to dělá. Nicméně oproti zbytku, je teda od Microsoftu a je teda od poměrně dost zastaralý oproti zbytku. Prostě nežije s tím projektem. Je někdy z nějaké 3.2 dotnetu a RC1 verze. Takže jakoby je experimentální. Není to jakoby oficiálně vydaný balíček s nějakým finálním číslem. Tak jenom chci říct, že to existuje, ale že bych se to úplně jako nehrnul tohle velkým používat. Podle mě to má jenom dvě cesty. Pokud se rozhodnou, že je to dobrý, tak to do nějaký další verzi přidají normálně do klasického NuGet balíčku Blazoru. Tak. Takže ještě jednou děkuji za pozornost. To jsme měli a to je všechno.